Mladoboleslavští minikáristé se naplno pustili do závodní sezóny, která začala 11. května v Olšanech. O uplynulém víkendu pak pokračovala dvěma závody v Plužné a v Bělé pod Bezdězem. Za hezkého počasí se sešla závodnická špička z celé České republiky, včetně domácích jezdců z Mladé Boleslavy. Do letošní sezóny vstupujeme ve velmi dobré kondici, protože máme 37 jezdců s licencí Svazu minikár autoklubu České republiky. To je nejvíc v historii, takže si myslím, že ta sezóna začala velmi dobře. Uvidíme, jak bude pokračovat. Naše záběry jsme natočili v rámci sobotního závodu v Plužné. Ten se jel na zcela nové, dosud neježděné trati. Trať je cirka 500 metrů, něco málo přes 500 metrů. Jsou tady dvě pravé a dvě levé zatáčky. Na slalomu jsou umístěny tak jako každý rok tři slalomové úseky. A je pravda, že tady je nový kvalitní asfalt, takže myslím, že my jako pořadatelé i jezdci budou spokojení. Spokojení byli nakonec i mladoboleslavští jezdci. V kategorii M1 vyhrála Adéla Píšová, třetí byl Petr Melša. V kategorii M2 vyhrál Tomáš Starý a třetí byl František Středa. V kategorii M3 vyhrála Eliška Slavíková a druhý byl Adam Vojtěch. V kategorii M4 dojel Jan Šimůnek na druhém místě a v kategorii M5 dojel na pátém místě Petr Melša. Mladoboleslavský minikár klub bude letos navíc pořádat prestižní šestidenní závod. Mezinárodní šestidenní minikár se letos pojede v Adventure Campu v Bělé pod Bezdězem, abychom si trošičku ušetřili práci a doufám, že i pro jezdce to bude zajímavé, že to bude všechno v jednom areálu, všechno v jednom centru, nebude tam žádný přejíždění, nebude tam žádný komplikace s uzavírkami a s všemi věcmi, které s tím souvisí. Pojede se to na první týden v červenci. A naše kamery budou opět u toho. Bohumil Horáček, první Boleslavská.